animáky tě baví nejvíc. Animáky hrozně, protože to prostě se vžiješ do té role úplně absolutně a můžeš si užít ještě. Víš, chápu, že v tom to můžeš zahrát ještě právě. Úplně nejvíce. A je to hlavně z tebe, že to není, že vyloženě kopíruješ. A máš hraní, děti? Ne. Máš děti, jak pán budeš jim pouštět pátky se svým dubbingem? No právě, kámo, já můj mě táta... zajímá, co to bude dělat s její hlavou. No i to jsem, no právě, že můj malej syn, já řekl můj táta, můj tatínek, ahoj, ne můj malej syn, tak prostě to bude rok a 8 měsíců a teď, když si pouštím pohádky, já tam mluvím nějaký postavy. No, tak si myslím, že tam seš... Kámo, nikdy bych mohl řekl, to je táta, protože nechci ho nějak mást, aby prostě... Ne, ne, tebe nepobral. A on sám úplně vždycky, to je táta. Kámo, první věta a on. Tata! Jakože v televizi. Přísám, ale mě, já úplně říkám, já jsem byl rozářený, říkám, cože? Říkám, lásko, pojď sem ke mně, to není možný. To je hustý. Tak on ten prcek to prostě slyší. Ten starší. To, ten starší, ten malý, tomu jsou 2 měsíce, ten dělá jenom... A on to pobírá, bráško, on to pobírá. Ale je úžasný. A to je hustý, to mě napadlo, víš, že si to jako pobere. No jasně, no právě, že úplně. Když mu to pustíš, ty pohádky s tebou. Prostě, ty děti, já jsem si myslel, že to všechno je pozdější. A všechno vyjouká. Prostě je to hrozně, vyjou všechno. Hustý. Tohle je, brácho, křišťálová koule, vole. Když se ode mě odráží slunko, jsem něco jako křišťálová koule. Poslouchej. Ty si zvolíš ve svý hlavě, kámo, neřekneš jasně mi to. Jasný, je to klasický kouzla, rozumíš? Neřekneš mi to. Představ si jakýkoliv dvouciferný číslo. Jasně, teď hned. Od 11, vole, nebo 10, od 10 až 99. Dvouciferný číslo, jakýkoliv. Ano, ano, mám ho. Tak. Teďka ty dvě cifry, dám příklad, máš 20, vole, 3, dáš 2 plus 3, to je 5, prostě sečteš ty dvě cifry a odečteš to od toho čísla. Takže když dám 23, dám 2 plus 3 je už 5. Už to odečtený. Jo, máš? Víš, vole, víš to svoje číslo. Absolutně. Tak se podívej, tady, vole, vidíš ho někde, to svoje číslo? No, mám to. Vidíš ten znak u toho? Aha. Je to ten znak? Ano. Jak to? Vždycky to budu vidět, ať si zvolíš jakýkoliv číslo. Jak to? Já to nevím, takovouhle to ví, vole, já nevím, mě si nic neřekne. Protože, a kolik tam je, kolik tam je znaků? Nejvíc, vole. Tak znova. Jakýkoliv číslo, úplně jiný, dvouciferný, udělej to samý. Mám ho. S tím. Vem ty dvě čísla, sečti je, odečti to. Jo. Udělal jsi to? Ano. Tak. Vidíš svoje číslo, vidíš znak. Není to. Počkej, jsem se dobře počítal. To se... 33 a 33. Tak to znova, to své dojebal. Jakýkoliv dvouciferný číslo. 66 a 612. Aha, počkej, takže 66 minus 12. 54. Já říkám. Tak znova, 64. To už je jiný. To už... Je už jiný, jasně. Jakýkoliv dvouciferný číslo. Jakýkoliv dvouciferný číslo. Jo. Si dávej nižší, ty vole. No, jasně, tak... no jasně. Teď to sečti. Odečti. Správně, vole. Mám to. No a zandej to. Vidíš, jo? Přesně, to je ono. Hej, to si děláš. To se nevlete, kámo. Počkej, jak to, ale číslo. Počkej, jak to? Já nevím. Počkej, ale ty nevíš, co já jsem myslel, ani ono to neví. Tak si na to klikni. Hej, počkej, co to je za blbost? Si na to klikni sám. Hej, počkej, brácho. Já to vůbec se neseru. Já vím, že ne, ani nemůžeš ty vědět. Nemůžu, jak to neříkáš. Zkus ještě a klikni si sám, ať si nemyslíš, že vole... Tak já ti věřím, počkej, a kam si mi kliknout? No počkej, ale prvně si udělej nějaký číslo, že jo? Tak dobře. Mám mu říct nahlas? Jak chceš, vole. Tak sváně, dám 25. No. 25 a 25 je 50. Což je jasný. A 50... 2 plus 5, ty vole. Jo, to je jenom 2 plus 5, no vidíš to, tak to já si to počítám ještě blbě a furt to vychází stejně ten znak. Ne, dělám si prdel. 25 a 25. 25. Počkej, jo, já říkám, 2 plus 5 ano, je 7. Ono, 25 minus tak, 7. Takhle jsem to počítal celou dobu. Přesně takhle jsem to počítal. Je 18. 18. No, tak si to zandej. No. Klikni si. Počkej. Neříkej 40. To nahlas. Ne. Ne, bylo to víc, co si to myslíš. Jak to, ale? Počkej. 17 a 17 je, teda já vím, sorry, 17, jo, minus 8 je 9. 8, 9. Takže devítka. Devítka je tamhle to zvláštní kolečko. Ale, 18, teda 18, 1, 8 je 9.
36 minus 9 je 27. 27. Ty vole, počkej, vole. 30 a 30. 30 minus 3 je 0 a 2. 27. 27. Ty vole! Sedl na to brácho, na to prostě nepřijdeš. Při brácho už ještě jednou. Hele, nikdo na to ještě nepřišel. Jak to ten program může vědět? Počkej, mě z toho až blbě. 40, a 40 je, teda 40 je, jasně 4 plus 4, 36. Bočka. Jasně. 36, vole. Kámo, to nemá cenu, já jsem... 72. Kytička. Ne! Kámo, počkej, co to je, počkej, co to je, počkej, co to je. Lidi to nevěděj, kámo. Lidi to fakt nevěděj. Ne, to nedává vůbec žádnou logiku. Nepočkej. Ale že to nedává žádnou. No nedává, lidi to nevíjou. Lidi to nevíjou. Ale... Neví se to. To nikdo neví, jak to je možný. Jak je to možný? Když jsem teď pro Janí, a bude si myslel úplně něco jiného, tak bude to vždycky nejde. Počkej, to nejde. Nejde. A když... Počkej, ty vole. Počkej. Neskoušej. 17. To nemá smysl, kámo. Chápeš to? Tady budeš... 58, 8 na 5, 13, 58 minus 13, 45, 45 je tohleto zvláštní. Do pítle! Kurva! Ser na to! No počkej. To má... Kámo, chtěl jsem o tom, vole, normálně o tady tom válu je dokument. Počkej. Jenom tady o tom, o tom, jmenuje se to flash má křišťálová koule. Asi jmenuje ten dokument. A nikdo neví, jak to valí. Takže já mám. Je z toho úplně špatně. Co to je? Můžeš si myslet, co chceš? To není čekuj, normální. Teď já jo. Já jsem to ještě nedělal. Jasně, úplně. A ti ho řeknu vždycky, jo. Co si myslím? Mám 63. Mám 63. Počkej. Vrášku, já už... Můžeš ještě jednou a když něco ty... A já taky jo, sválně. Myslíš, jak to bude fungovat? To nevím. To mě taky zajímá. Takže ty si teď něco řekneš? No jasně. Dobře. Oba dva si řekneme každý svoje, jo. Tak já máš toho nebo oba taky dva. Tak je to nějaké... No. No. Já mám 36. Mám... Já taky, ty vole. Hej, počkej, co to, počkej. Počkej, to znamená, že prostě po životě něco je, protože tohle je nadpozemský. Kdo to vymyslel, to je mimozemský nějaký stroj, to je z NASA. To je. My jsme taky jenom ve hře, to je jasný. My jsme a nikdo neví, vole. Ty brácho, počkej, zkusíme to ještě jednou oba, to není možné. Proč oba, ty vole? To není možné, jsme to, že oba, tam tě znakuje pár. My jsme si mohli myslet cokoliv. Co je to, ty můžeš myslet úplně cokoliv. Počkej, co to je? Ne, píčo, nemá do mě furt. Když to taky nevím. Já to vysvětlím. Když jsem o tom dokument a neví o tom. Tak řekni si své číslo, jednoduše. Jako mám odpočítat zase. No jasně. Ty píčo. Já už ho mám. Karampe, je to jebnutý. Počkej, jsem to vole nezandal. No, mám. Já mám 72. No. Kytičku. Mám taky kytičku. Kecáš. Kytí na to. Mám 81. Čo? Jak je to možný? Ser na to brácho, to je fakt valba. Fakt nevím. To je teda kurně. Tak to tě nachytalo, bráško. To mě teda nachytalo. Snažím se jakoby vymyslet, jak je to možné. Tě trolím, kámo. To je neuvěřitelný. Já vím, jak to je. Ty to víš, jo. Počkej, mě to něco napadá.
něco mě napadá. Vím to, vole. Že tam jsou vždycky vlastně ty čísla, co ty vypočítáš, že jich je jenom pár vlastně. A vždycky tam je ten znak u toho, když to překlikneš na to, že jo, viď? Je to vždycky, tak? Když to takhle spočítáš to číslo, ti vyjde násobek 9. Proto, vole, tak víš co, dívej, 9, stejnej znak, 18, stejnej znak, 27, očekuj. To jsou parda. Ej, tak kámo, ale to tak. Víš co, cokoliv, jak když číslo dáš, tak vole, vždycky, když ho sečteš, odečteš, tak vyjde násobek 9. To je pecka teda, to je fakt pecka. Tak to tě zajebalo, co? To mě kurva zajebalo. Ty. Tak díky, děláku, bro. Seš král, jako. Tak zandej. Ty piče, vráško, to bude horší, bude pomalej, kámo. Pomalej. Jo. Dotkneš se hrany a seš v piči. Je hrany. Dobře. Teď už to bude horší, kámo. Pohni se. Ty vole. To už jsem škrtnul, co? Ne, to by se vyplo. Čekuj ten konec. Ty krávo. Počkej, tak to je hodně zábavný. Jo. Kámo, tohle to chci hrát doma. Co je? To je bomba. No, tak se ukaž. Aj, kurva jedna! Proč? Jsi se dotkl? Jo. Ty píčo. Kámo, to musíš dát. To musím dát, dal jsi to taky? No jasný. Dáváš to rychle už, vej? No rychle to nedávám. Počkej, tohle bude ti. Rozumím. Tohle už zandáš. To znáš. Chceš tu myš zpomalit? Ne, vůbec. Co děláš? Já si jenom otáčím, jako víš co, abych jim měl na ruku, dobře. Jak na ruku? Jak jim takhle. Máju chytni, ne? No jasně. Tak v tom prvním levelu ti to dá, víš co chytíš. Jo, dobře, dej. Tady si to chytu, myš. Tak, jo, takhle můžu nahoru, veď, já jsem blbej. A jedu, ping. No, tak pojď. Tak to je jasný. Ten druhý je easy, ten druhý je easy. Kámo, chceš piču, jsi do toho mrdl, ale. Kurva. Kámo. Počkej, tak brácho, ještě jedno, ty to dáš, já to chci vidět, hej, či. Musíš to dát ty vole. Či, no právě, že to musím dát teda, jako. Či co to je, tohle. Je to úplně easy, fakt tě nějak nehaluzím, nebo něco. Ne, já vím, to je bomba. Já pomalu, už vím, normálně, brácho, to je ono. Ne, přesně. Normálně, nemorfuj se, ochu. Tyva, ty se nedostaneš ani přes ten druhý, na tož ten třetí. Vůbec, podívej. No a kámo, teď to nedojeb. To bude ne. Jít znova. Teď to dám, brácho. Posun si myš klidně, posun jo, si myš. Jo. A to tě právě teď to je bomba. Ty pičo, kámo, fakt pomalu. Ne, ne, ty. Kurva. Bráchu. Bráchu, to dám. Fuh, to dám. Teď se nesmíš pohnout, to myší, jochu. Do prdele. Teď fakt jde o to, že nesmí vybuchnout, vole. To je červený drátek, vole. Čuráku, vole! To je svině, ty jsi parkat dobře, ty. Kámo, ty vole, já jsem čekal tak dlouho. Tak to byla mecka, ty král. To zbolně. To bylo bombastický, vole, to jsem si vůbec nečekal. To si děláš kozy, vole, lek jsem se, to si kusil. To bylo super. Přiš se do toho. Megi je tady kurevsky nasranej zombí pavouk. Jasně. Megi je tady kurevsky nasranej zombí padouk. Pavouk. Megi je tady kurevsky zasranej nasranej pavouk, vole. Megi. Kurevsky tady nasranej zombí pavouk. Megi je tady kurevsky zasranej nasranej, že jo?
Maggie, je tady kurevsky nasranej zombie pavouk. Maggie, je tady nasranej kurevsky zombie pavouk, vole. Maggie, je tady skurveně zasranej Maggie pavouk, vole. Zombie pavouk. Je dobré. Píčo, tady zdech. Normálně to dám na první, jo. Řeš, že jdu na to. Zvláštní kolo, vole, řeš, že jdu. Ne, to byl vtip.